pojďme už na otázky. A já bych vykopnul, dám slovo samozřejmě i tady vám v sálu, ale první otázkou na Rózu, která zní, ty jsi mluvila o tom, že tě nejdřív sledovali jenom tvoji spolužáci. A tady je celkem jednoduchá otázka, jestli jsi je přesvědčila. Já bych řekla, že do nějaký míry ano, ale určitě, co jsem se naučila, je, že nemá smysl se hádat s lidma, kteří jsou prostě absolutně proti mně. Já prostě nepřesvědčím. Já k tomu mám jako data, studie, grafy, všechno možné. Prostě tady jsem si i fotila plakátek, abych si mohla argumentovat. Můžu jim takhle ukazovat prostě jasný grafy a data a ty lidi stejně budou zabedněný si mluvit to svoje. A to mi často i lidi třeba píšou na Instagramu nebo se mě na to ptají, co mám dělat, když můj táta je úplně totálně proti tomu a já ho nemůžu přesvědčit. Tak já vždycky říkám, jako musíme tu energii, kterou máme, každý, jaký máme, jí šetřit a dávat jí tam, kde má smysl. Takže prostě pokud vidím, že jeden můj spolužák bude absolutně vždycky proti mně a nesouhlasí se mnou, i když spolu budeme víc debaty, tak já od toho prostě dávám ruce pryč a říkám si, hele, třeba na to jednou přijdeš, třeba ne, a já svoji energii půjdu dát do něčeho jiného. Takže myslím si, že některý spolužáky určitě jo, že jako celá moje třída na střední jako byla velmi jako nákupy v sekáčích, my jsme měli skvělý second hand naproti Gimplu a tam jsme pořád chodili. Takže určitě spoustu lidí jo, některý lidi ne a některý nepřesvědčíme, nikdo a musíme se s tím srovnat a jako naučit se, že prostě od toho dáme ruce pryč a budeme se snažit někde jinde, kde to má smysl. Díky, díky. Další otázku, kterou tady máme, tak je pravděpodobně na Viki a ta je, jak jsi přišla na to, že chceš pomáhat želvám a na to taková trošku navazující otázka, co by měl člověk dělat, kdyby taky chtěl začít? Tak já už jsem i v přednášce vyprávěla o tom, že vlastně jsem viděla nějaký problém, něco, co se mi nelíbilo, bylo to konkrétně s těma želvama, s tím znečištěním moří a že to želvám škodí a chtěla jsem ho nějak vyřešit, chtěla jsem nějak těm želvám pomoct, něco udělat, ale úplně jsem si nebyla jistá, co můžu já jako 8letý dítě prostě začít dělat hned třeba právě na té pláži a proto jsem se snažila najít, jak to můžu taky udělat, i když vlastně mi hodně lidí třeba říkal, hele, ty seš malá, to prostě jako nemůžeš, potřebuješ nějaký speciální školy na to. A jak říkala Róza, tak vlastně to začalo tím, že jsem napsala mail organizaci, která pomáhala chránit želvy, s tou jsem se spojila a tím vlastně začala moje cesta s želvama, ale není to jenom o tom, že se člověk prostě musí spojit s nějakou větší organizací nebo dělat něco takovýhleho, ale začít něco dělat, něco, co můžeme sami zvládnout, třeba sbírat odpadky na plážích, protože to se zdá jako úplně nejjednodušší věc a když tam třeba jedeme na dovolenou, tak jsem, nebo učila jsem děti na svých přednáškách, že, nebo vytvořila jsem takovou věc, jmenovala se to Vezmi 3 a bylo to o tom, že když jeli třeba někam na dovolenou, na pláž nebo někam k rybníku, tak mají pozbírat všechny svoje odpadky, nenechat tam po sobě nic a ještě vzít další 3, co tam vidí. A může se to zdát jako hodně málo, ale může to mít nějaký dopad, když právě se o tom dozví víc lidí a nějak to pomůže. Takže já vždycky říkám, že nejdůležitější je si najít nějaký problém, něco, co se nám nelíbí a začít ho řešit a nehledat tam ty další problémy, proč to nemůžeme dělat, proč nemůžeme prostě začít, ale právě už s tím začít. Mhm. Přesně tak, hledat způsoby, jak to dělat a ne důvody, proč to nejde. Já tak osobně, tak moje nejoblíbenější zvíře tak je gepard, nevím jak vaše, a pravděpodobně někoho dalšího tady z tázajících taky. A tázal se tady, jak by mohl třeba gepardy zachraňovat? Myslíš si, že je to něco, na co bys dokázal odpovědět? Tak já už jsem říkala, že nejsem biolog, ani tomu nějak, ani žádný vědec, takže nevím, jak konkrétně by mohl gepardům pomoct, ale určitě existuje hodně lidí, co se třeba na gepardy specializuje, nebo znají ty problémy, ví, co se děje. A určitě je dobrý prostě jenom začít googlit, hledat něco, co se vám právě nelíbí a chtít to nějak vyřešit. Ale co já vím, tak třeba v
Kongu existuje projekt, už jsem o něm mluvila, Save Elephants, a ty chrání právě slony, takže jsem si poměrně jistá, že bude existovat i nějaký projekt, co pomáhá gepardům nebo je nějak chrání, ale nemusí to být jenom o tom, že prostě jedete třeba do vzdálené Indonésie nebo Afriky, ale můžete začít pomáhat i tady z Česka. Třeba někdo umí dobře používat sociální sítě a často se stává to, že biologové nebo nějací vědci neumí úplně dobře mluvit k veřejnosti o té dané věci, prostě hodně dobře tomu rozumí, ale jsou třeba zavřeni v nějaký své bublině a nedokážou to tak dobře prezentovat někomu venku. Takže hodně prostě z vás mladých nebo z dětí umí používat třeba Instagram, což jim se zdá jako hrozně složitá věc, takže i obyčejné nějaký posnutí příspěvku nebo nějaký stories jim může strašně moc pomoct, protože to má velký dopad a může to oslovit hodně lidí. Takže nějaká věc, co třeba baví vás a co vám přijde jako samozřejmost, tak se může použít právě třeba v ochraně gepardu. Perfektně, krásně řečeno. Já vás taky tady vyzývám v sálu, samozřejmě můžete taky kdykoliv zvednout ruku, klást otázky, či vás nějaká napadne. Já bych, když jsme byli u toho lokálna, já si myslím, že přesně tak dělat takový velký věci, neskutečný zachraňování divokých zvířat v daleké Indonésii. Jde ale taky dělat samozřejmě věci lokálně a s tím souvisí to, co spousta z nás znáte a děsí mě, že jsem to zažil i já a to nejsem tak starý a to je, teda myslím, úbytek sněhu, o kterém tady mluvil právě Ondřej. A tady je otázka, přestane v zimě sněžit, když se otepluje? Dokázal bys na to odpovědět? Jo, jako pokud se bude oteplovat do nějakého potenciálního nekonečna, tak přestane i sněžit. Ale to se doufejme nestane, že budeme snižovat naši uhlíkovou stopu, naší ekonomiky dostatečně rychle, takže sníh bude ubývat, bude víc pršet, ale třeba v některých polohách, například v Alpách od 1700 metrů výš, bude sněžit i dál. Stejně tak ve Skandinávii a v arktických oblastech bude taky sněžit, ale můžeme se dožít toho, že třeba v roce 2050 v Česku už bude sníh fakt vzácnost, jako může se to stát. Mm-hmm. Poznámka? Já bych tady tomu ještě dodala jednu věc, že někdy právě je to o změně klimatu a ne o globálním oteplování, že to globální oteplování je trošku zavádějící termín, vlastně, že se bude jenom oteplovat, ale ono jde o to, že se změní, zvýší ta průměrná teplota a bude se měnit to klima, což nemusí vždycky znamenat, že bude tát sníh, ale někdy to naopak znamená jako najednou jako extrémní mráz nebo extrémně hodně sněhu. Úplně z ničeho nic, co jsme zažívali vlastně, to, co jsme zažívali před, nevím, dva, tři týdny zpátky, tak to nebylo daný změnou klimatu, to bylo. Zase taky nejsem úplně klimatolog, abych tady to dokázala správně vysvětlovat. Každopádně jenom tím chci říct, že to není tak, že se bude jenom oteplovat, ale může se přesně někdy stát, že najednou přijde úplně šílená přeháňka, strašně moc sněhu, ale je to vlastně nějaký nenormální, abnormální výkyv, který se děje právě kvůli změně klimatu. Tak to bych k tomu jenom doplnila. Ještě doplníš? Já tak jenom doplním, protože mi přijde, že něco podobného se děje vlastně i ne se sněhem, ale se suchem a nebo deštěm. Že ta klimatická změna neznamená vlastně to, že jenom přestane pršet, že vlastně poslední roky, poslední desetiletí, tak prší v průměru pořád stejně, jenom to, co se děje, tak je, že ty změny jsou razantnější. To znamená, spadne stejně deště, ale nespadne to v průběhu celého roku ale spadne to třeba ve dvou měsících hlavně, takže to je asi něco, co se pravděpodobně bude stávat. A to samé se může stát i s tím sněhem, že nebudeme mít každý rok sníh v té době, kdy jsme ho čekali, ale budou právě nějaký jako nárazový třeba měsíce, kdy se extrémně ochladí a tak dál. Pojďme zase ke konkrétnějším věcem. A tady otázka na náš velmi zkušený ekotým, který přemýšlí, jak co nejvíc zudržitelnit školu, řekněme. Dá se to říct? Nevím, možná, že jo? A je tady otázka, že nějaká škola tak má na chodbě asi automat na svačiny, které jsou balené do plastových obalů. Otázka je, jestli máte nějaký nápad, jak by se tohle mohlo řešit.
No, tak asi taky záleží, jestli ty výrobky z toho automatu jsou pod jednou firmou, nebo jestli jsou prostě každý zvlášť. A kdyby to byl pod jednou firmou, tak si myslím, že by se dala třeba kontaktovat, aby se to nějak jako změnilo, aby je třeba inspirovali do budoucna, že to nemusí být hned, ale aby se jenom inspirovali a zamysleli se nad tím, že to taky jako pomůže. Určitě nějaký zamyšlení nad tím, jestli třeba opravdu tu svačinu potřebujeme, jestli není lepší si třeba doma udělat chleba, zabalit si ho do vlastního nějakého papíru nebo tak nějak, aby to bylo co nejlepší. Tak, další otázka, tak ta bude, předpokládám, na Tadeáše. Potřebuje člověk pro studium průmyslového designu mít umělecké nadání, anebo jde spíš o chytré nápady a efektivní užití materiálu? Já myslím, že ani úplně bych se nepřekládal ani k jedné z těch variant. Já myslím, že podobně jako, a doufám, že to šlo vidět z té mojí prezentace, tak často to, že jsem se dostal na nějakou školu nebo jsem se v ní věnoval nějaké činnosti, nebylo z toho, že bych proto měl nějaké přirozené nadání nebo talent, ale spíš to, že jsem cítil, že mě to nějakým způsobem baví a že jsem měl chuť tomu věnovat energii a byl jsem dost vytrvalý v tom, abych si o tom něco zjistil. A u toho, zrovna konkrétně u toho designu, tak to bylo přesně tady tenhle příklad, který podtrhuje to, že já jsem předtím nechodil na žádnou, nebo jako malej jsem vlastně chodil do výtvarky, ale poté jsem neměl žádné, nepokračoval jsem na žádnou třeba jako střední školu uměleckou a šel jsem na vysokou školu na design podobně jako dalšími spolužáci z Gimplu, zatímco tam byli další lidi, kteří tak nějak šli z té střední umělecké. A potom se stalo, že vlastně ti lidi, kteří šli třeba z Gimplu a předtím ani do té výtvarky nechodili nebo vůbec neměli žádný předchozí vzdělání, tak často byli ti nejlepší z nás, uspívali v těch soutěžích a bylo to právě mnohem víc daný těmi vlastnostmi, jako bylo právě, že tomu věnovali hodně energie, že tomu věnovali hodně času, byli nějací cíle vědomí nebo pečliví, tak to bylo vlastně to, co nakonec definovalo ten jejich úspěch mnohem víc, než to, že hned když přišli na přijímačky, tak dokázali nakreslit figuru bezchybně, skvěle, mnohem líp než ostatní. Takže snad jsem tím odpověděl takhle na otázku. Díky. Pojďme se přesunout na otázky z publika. Perfektní. Prosím. Já si teda stoupnu, protože na Tadeáše nevidím. Mám přímo na tebe, ty jsi tady mluvil o těch elektroautech a jelikož jsem z oboru, tak bych chtěla se zeptat, jestli mi na chvíli propůjčíš hlas, abych teda mohla konkrétně odpovědět trochu víc ohledně toho, jak se pán ptal. No jasně. Děkuju. Tak pán se ptal na teda, jaký je rozdíl mezi těma spalovacíma a elektro. Bohužel je tam problém toho, že jsou tam akumulátory, což jsou baterie, které mají nějakou životnost. Jak u spalovacího, tak je menší a pak u toho elektro je větší, která může mít až třeba půl tuny. Je to velká baterie, jsou v ní moduly, které často odchází. Ta délka životnosti té baterie je zhruba 5 let a bohužel se nedají nijak zužitkovat dál. Je to doslova odpad, který není jak prostě se ho zbavit. Takže vychází to zhruba na stejno asi, jak když máme ten akumulátor v tom malém autě spalovacím. Zas ho dobíjíme elektrikou, která vzniká v továrnách, takže tam je zas otázka toho, jestli je to opravdu lepší nebo ne. Já bych moc rád slyšel poznámky od Tadeáše, protože já jsem zase slyšel, že baterky už nějakým způsobem recyklovat jdou, tak nevím, jestli jsem slyšel správně. Prosím. Já se asi nebudu poštět do těch detailů, protože nejsem až takový odborník, takže děkuju moc za to upřesnění.
Já možná jenom k tomu řeknu to, proč se nepouštím ani tolik do toho detailu, protože z té mé pozice my se na to snažíme opravdu koukat jinak. Neřešit tolik tu energetiku, nebo to právě odkud říká se čistá elektřina, samozřejmě ta elektřina, pokud je vyrobená z uhlí, jak tady říkal Ondra, že u nás, nevím, 40-50%, tak to asi není zatím úplně čistá elektřina. Zatím pracuje se na tom, zvyšují se obnovitelné zdroje. Ale my spíš přemýšlíme nad tím právě, jak třeba vyřešit ten problém zase trošku dřív a přemýšlet nad tím, jak změnit systém, abychom měli míň aut a museli tenhle problém mnohem míň řešit. To znamená, mluví se právě o těch modelech sdílení, kdy asi jste všichni zaznamenali, že prostě v městech nejenom, že ubývá sněhu, ale zároveň i přibývá aut, což vlastně Ondřej taky zmiňoval. A to znamená, že nemáme prostor na ty auta, nemáme dostatek parkování. A než abychom zase tvořili nějaký další prostory, nějaký další parkoviště, tak my se právě snažíme říct, pojďme se zastavit, pojďme se na to podívat trochu jinak a pojďme si říct, jestli opravdu chceme mít tolik aut, jestli chceme mít tak velká auta. Teď zase se vrátím k Ondřejovi, protože tam měl bod o tom, že ho srazilo SUVčko. SUVčka jsou obrovský auta, které mají mnohem větší spotřebu než menší auta. Spotřebují mnohem víc materiálu, spotřebují mnohem víc energie a přes tohle všechno, přes ty negativní dopady, které mají, tak zdá se, že vítězí nějaký pohodlí nebo to, že vypadají hezky a momentálně jako ty prodeje každoročně stoupají. Takže já odpovím tady tímhle úhlem pohledu, kterým se na to zkoušíme dívat a vlastně ideálně nemuset ani tolik řešit ten problém s tím, jestli je to spalovací auto anebo elektrický auto, i když já teda říkám ze svého pohledu, že elektrický auto mnohem lepší, ale ještě na začátku se vlastně zkusit říct, jestli vůbec to auto potřebuji, jestli by mi nestačilo využít nějakou sdílecí platformu a půjčit si ho jenom občas od času, když jedu za známýma do Brna nebo někam po republice nebo i do zahraničí, což už taky dneska spoustu z mých známých dělá a není to jenom nějaká hudba budoucnosti, ale už se to dá dělat. Takže asi tolik k tomu. A ještě bych se zeptala, když teda řekl, že podle tebe ty elektroauta jsou lepší, tak co myslíš, že já teda v budoucnu dělat budu za práci, když teda spalovací mi zruší a nemůžu se hnout k autům elektro, protože bych musela být buď autoelektrikář nebo školení přímo na elektroauta. Já se k ním vlastně nemůžu přiblížit. Myslím si, že to může být klidně o tom dovzdělat se v téhle oblasti, to je jeden bod. Druhý bod je, na to jsou samozřejmě navalený spousta dalších, bavili jsme se tady právě o třeba recyklaci těch baterií, což bude jako velmi perspektivní oblast, které se věnovat, takže to bych vlastně třeba, a nejenom do baterií, ale celé té elektroniky, protože to taky přibývá, ať už to jsou baterie v mobilech, v počítačích, dalších zařízení a s tím vším je třeba něco dělat. Ty baterie dnes nejdou recyklovat, ale třeba nejdou tady. My se často setkáváme s tím, že se v České republice je takový oblíbený, se hodně říká, jako, že to nejde, ale potom se právě podíváme na nějaký příklady, dobrý příklady, které už existují v zahraničí a tam to jde, protože do toho investují víc peněz, anebo čistě jenom mají jinak nastavený to přemýšlení v tom smyslu, že se právě snaží hledat řešení a ne nějaký výmluvy. Takže každopádně jako tady ty baterie, určitě se s nimi něco bude muset dělat s tou recyklací, takže doporučuji třeba tady tenhle ten směr. Pojďme uzavřít taky názvem knihy, kterou jsem tady viděl. Klima je příležitost. Není to jen o tom, co nám bere, ale taky o tom, co nám dává, jak můžeme naši společnost transformovat. Takže určitě možnost na další věci. Teďka otázka na Ondřeje. Pojďme zase vrátit k tomu inspirování různými lidmi. Takže otázka je, kdo z hostů tvých pořadů tě nejvíc inspiroval v minulém roce? Prosím, příklad.
Tady u toho mýho oboru podcasty / rádio je to hodně o tom, jak ty lidi dokážou mluvit a jak dokážou jako vtáhnout toho člověka do toho svýho příběhu. A to téma už pak může být v podstatě i jakoby srandovní, jo? Že vlastně by ti ani nenapadlo, že to může být zajímavý. Ale můj hrozně oblíbený host, za kterým už jsem byl dvakrát, tak je Václav Smolík, který za prvý včelaří, ale říká si, že je opilař a ne včelař, protože včelařům říká, že jsou to vlastně výrobci medu, který jako kradou med včelám a vlastně o včely jim vůbec nejde. Takže už, protože my jsme jako národ, který má jeden z nejvíc včelařů vůbec jako na člověka, tak si tím poštval jako kus národa proti sobě tady tím svým přístupem. Nicméně snaží se na ty včely nahlížet jako na opilovače, který je hrozně důležitý mít u sebe na zahrádce a vlastně sledovat ten neuvěřitelný jejich systém v tom úlu a to, jak vůbec žijou. Je to prostě úplně jako pro nás, pro lidi, neskutečné sledovat včely, včelu medonosnou ve svém jako úlu, co jako umí, co dělá, jak se pohybuje, jak komunikuje a tak. A do toho on dělá ještě octy. Zase člověk si řekne ocet, jako to stojí třeba, já nevím, 15 korun a lije se to, já nevím, mně třeba přijde, že se to tak jako s tím čistí teď trubky, tak akorát, když to zaleješ jedlou sodu octem. Jenomže jsou národy, kde ocet je fakt něco důležitýho, nejenom, že to je dobrý způsob, jak něco okyselit, ale nakonec, když dojdeš k tomu, že máš jako dobrý balsamico nebo dobrý jablečný ocet, který je uzrálej v sudu, tak prostě si tím okyselíš věc a nemusíš si sem dovážet citron zdaleka. Až takhle se dá jako přemýšlet. Takže najednou i ocet může být hrozně zajímavý téma. A tady ten Václav Smolík dokáže o octu mluvit strašně do hloubky. Má tam nějaký japonský kontexty, mluví o tom, jak v historii se lámal vápenec octem, jak se octem dá zakonzervovat voda, když seš prostě sekáč, kosíš obilí ve vpárnech a potřebuješ si zakonzervovat vodu, tak zaliješ ji octem a takovéhle věci a tak to je můj oblíbený díl. Tak až přijdete domů a uvidíte v šuplíku váš ocet, tak si vzpomeňte na pana Smolíka. Kdyby vás o něm něco zajímalo, tak ho kontaktujte případně. Já bych rád teďka dal možnost zase z publika. Nějaký otázka? Mhm. Tak já se chci zeptat, jak jako já jako jednotlivec můžu začít se zdravým stravováním, tak aby to pro mě bylo ekonomicky i ekologicky výhodný. Mm-hmm. Tak zhostil by se koho to někdo se ptáš? Ano, tady Jáše. Mm-hmm. Super. Díky moc. Já možná navážu na tu předchozí otázku a na ten ocet, protože ocet mě taky fascinuje. A možná tím i rovnou odpovím, krátce. Tím, že myslím, že ocet právě i v Česku, nemusí to být jenom v zahraničí, ale jako je to něco, co asi všichni známe, že jo? Někdy jsme ho dávali na rány, když nás píchla včela, nebo jsme s ním čistili koupelnu, nebo nemusíme zrovna jako lámat vápenec, ale ocet, anebo třeba zelí, který má tady taky obrovskou kulturu, kvašený zelí, tak to jsou zrovna dva příklady věcí, které troufnu si tvrdit, že většina z nás si nedává každý den, ale pokud byste chtěli udělat něco pro svoje zdraví, tak ocet a právě třeba to balsamico, který je fermentovanější, to jsou totiž fermentované potraviny, to je asi důležitý říct, a který jsou pro naše zdraví strašně, strašně důležitý, jsou to jedny z nejlepších věcí, co si vůbec můžeme dát a vtip na tom je, že tady v Česku jsou extrémně dostupný. Takže jestli se bavíme třeba o té ekonomické stránce, tak jak ocet, tak kvašený zelí jsou poměrně levný potraviny. Takže určitě doporučuji nakoupit celou špajsku klidně tady octu a zelí a uděláte tím tu nejlepší službu pro zdraví nejenom sebe, ale i svoji rodiny. Takže. A jinak tuším, že... A teď si nespomenu, jaká organizace, jestli je to... Nějaká organizace, která se zabývá veganstvím v Česku.
asi rostlině možná, vydávají nějaký souhrn vlastně nákupního košíku, kdy srovnávají nějaký běžný nákup běžného spotřebitele a srovnávají, kolik stojí, pokud kupuju jenom rostlinné produkty, anebo pokud kupuju, jak bych to řekl, asi nějaký jako tradiční nákup, nebo vlastně nevybírají si, co tam hodí. A vychází to, že vlastně ten nákup těch rostlinných surovin tak vychází levněji, což je jako za mě velká motivace. To jsou asi nějaký data, na které doporučuji se podívat i ve větším měřítku. A potom za sebe, já protože chodím, já si vařím sám už asi posledních 10 let, takže mám docela přehled o tom, co si nakupuju, a musím říct, že to snížení, že vlastně věci, které, ať už to jsou třeba, já nevím, luštěniny, zelenina, ovoce, když to srovnám s těma výrobkama jako maso nebo vejce a nebo mléčné produkty, které bývají většinou v té jako vyšší cenové kategorii, tak vlastně ten můj nákup je mnohem nižší než, a to i teď, vlastně se to trošku zdražuje všechno, ale vlastně i teď je mnohem, mnohem nižší, než kdybych kupoval ty výrobky živočišný, který jsem kupoval předtím. Takže myslím si, že tahle ta bariéra je nějak jako uměle vytvořená a vlastně tam neexistuje. Jo? Jako doporučuji vám, i kdybyste necítili k tomu žádnou potřebu chránit zvířata, dělat to pro své zdraví, pokud to chcete dělat pro svoji peněženku, tak vám všem doporučuji, nakupujte rostlině, prostě ušetříte peníze. Zůstaňme u toho, jak se... Mě jenom napadlo ještě, že bych mohla, já jsem někom připravovala video přímo jakože krok za krokem, jak začít s rostlinnou stravou, takže můžu přidat ještě pár jako úplně super konkrétních tipů, pokud jako vyloženě zítra chcete začít, nebo chceš začít, tak mně přijde úplně super, jestli máš nebo máte nějaký oblíbený jídlo, tak třeba boloňská omáčka vegan, napsat do Google, vyjede vám první recept a přesně bude to většinou složený z červené čočky, která stojí pár korun a nemusíte ani namáčet dopředu, bude v tom nejspíš tofu, který stojí 13 korun, 13 až 20 korun, takže to je třeba úplně super jednoduchý tip. Nebo další projekt se Instagram, na Instagramu, tam jsem začínala já, že jsem si prostě ukládala recepty, které mi přišly fajn a super, a že to nemusí být prostě změna ze dne na den, jako otočka o 360 stupňů, tak teď budu jíst úplně jinak, ale zkoušet prostě pomalu sem tam uvařit něco jiného, takže takhle jako úplně super konkrétní třeba dva typy, jak člověk může začít s tou veganskou nebo vegetariánskou stravou. Takže kouknout na zhluk buněk, je to tak? Jo, ještě to nevyšlo a ještě to nějakou dobu nevyjde. Mně se rozbil počítač, na kterým to všechno bylo uložené. Tak třeba když budete sledovat, tak se dočkáme je tohohle videa. Jen úplně drobnost, protože jsem se teďka otočil a všiml jsem si, že tady máme DM-ko, tak já jim udělám trošku reklamu, protože DM miluju a oni s každým rokem rozšiřují nabídku právě veganského nebo rostlinného sortimentu a mám z toho hroznou radost, protože jsou to často produkty, které právě předtím už buď to tady nějaký to tofu nebo já nevím, rostlinné párky a takovéhle věci, které byly nedostupnější, které byly dražší a oni to právě za velmi jako dostupné ceny přibližují lidem a myslím si, že i takový jako nějaký třeba už hotový saláty, které můžou být jako bránou tady k tomuhle stravování. Jo. A jenom možná poslední poznámka, často lidi, když přemýšlejí o tom, že začnou tady s tou rostlinnou stravou, tak právě začínají tady, promiň, to se vůbec nechci dotknout, ale nějakýma vlastně jako rostlinnýma nugetkama nebo párkama a tak, tak jenom chci varovat, že sice rostlině je hrozně důležitý, ale druhá věc, která je důležitá, tak je mít tu stravu pestrou a nesklouznout k tomu, abych vlastně žil, a když to teďka zveličím, tak na rostlinných jenom vyměnit hamburger za rostlinný hamburger, tak je hrozně důležitý nemít tady tyhle průmyslově zpracované potraviny. Mm-hmm. Pojďme zůstat u toho, jak se nějak zapojit nebo jak se zaangažovat. A tady je otázka, a pravděpodobně prožil tam našemu ekotýmu. Ve škole děláte hodně projektů. Máte tak vstřícné učitele a ředitele, anebo jim umíte tak dobře vysvětlit, proč je to důležité a je třeba věci a proč je třeba ty věci každopádně dělat? Nebo oboje? Tak já si myslím, že to je spíš to druhý, že když jim to řekneme, takže oni dokážou pochopit třeba s tím holubníkem, že třeba dokážou, po chvilce třeba pochopí, že ty holuby nejsou špatní a že jsou vlastně dobří.
A myslím, že to je právě tím, že dokážeme říct proč a že to dokážeme dobře odůvodnit a tím je vlastně jakože přemluvíme. Jenomže zrovna s tím holubníkem přišla paní učitelka konkrétně, ale jinak nás dokážou pochopit. Jo, každopádně vždycky je to tak o nějaký té diskuzi a o tom, abychom se nějak naladili a pochopili názor toho druhého. Já tady mám teďka spousta otázek a taky bych samozřejmě chtěl pozvat vás, pokud ještě máte další otázky, ale taková trochu obecnější. Často jsme se tady bavili o tom, že je nějaká jedna část, teda dobře, nějaký tý osobní stopy, ale potom tady je teda ta nějaká větší, nějaká ta, řekněme, systémová. Ano, děkuji za to slovo. Takže tady je jedna konkrétní otázka, tím bych to vykopnul a dal bych prostor i vám na další otázky i ostatním řečníkům, a konkrétně na Rózu. Jestli za prvý souhlasí vaši rodiče s vašimi názory a jestli létáte letadlem někam na dovolenou nebo tak, jak se k tomu stavíte? Ta první otázka byla na rodiče? Ta první otázka byla na rodiče. Tak moji rodiče určitě mě vedli vždycky jako k recyklaci a taky jakože neplýtvat, prostě že jíme jídlo, dokud to jde, že to, že je trošičku pomačkaný, nevadí, že jsme si nikdy nebrali sáčky v obchodech a tak, takže takový jako základní věci jsme vždycky dělali. A já jsem se potom do toho úplně ponořila. Někdy v některých věcech mě nechápou, třeba v mase se jakoby neschodneme, ale jak říkám, beru to jako v pohodě, pro ně je to takhle zažitý, pro ně to je něco, co oni se toho třeba nechtějí vzdát. Ale určitě mě jako hodně podporujou, my se o tom pořád bavíme a přijde mi hodně důležitý právě to, co bylo řečeno, je, že ta individuální stopa, že my vlastně nejsme jenom individua v těch našich nákupech a vždycky říkám, my nejsme na ostrovech, že jako já si tady dělám něco na svém ostrůvku a my jsme ve společnosti, to znamená, že to, co udělám já, bude mít efekt zase na něco dalšího a že vlastně se to takhle přelívá. Moje mamka je třeba designérka, architektka, která má svoji práci. A ona se snaží do těch svých návrhů právě dávat už, přesně jak bylo řečeno třeba od Tadeáše, jako předcházet tomu odpadu. Takže když má nějaký byt, tak my to, co se najde v tom bytě, v tom původním bytě, tak třeba nafotíme a pošleme to dál lidem, kteří to potřebují zadarmo. Ona potom ten byt třeba předělá, má spolupráce třeba s firmou, která loví sítě z oceánu a vytváří koberce z toho a ty koberce ona pokládá třeba do kanceláří nebo takovýhle věci. Takže vlastně je hrozně důležitý, aby lidi i v těch jakoby normálních pracích, v normálních zaměstnáních, ať už je to v bance, ať už je to jako moje mamka třeba, designérka, ať už je to v kavárně, kdekoliv, tak aby se i tam na to myslelo. Takže to je část asi o mých rodičích. A co se lítání týče, tak to je, myslím, asi hodně palčivý, asi pro nás jako pro všechny, protože všichni chceme svět vidět. Jako cestování extrémně člověka obohacuje, a taky prostě chci ten svět vidět, stejně tak jako vy, jsme asi všichni zvědaví prostě na ten svět a mě určitě pomohlo třeba vidět Indii, já jsem procestovala Indii od severu k jihu a viděla jsem prostě, jak se ty lidi chovají tam, jaká je tam třeba ta situace, jak se jim tam žije. Žila jsem, jak jsem říkala, v Jihoafrické republice a kdybych tam nebyla, tak asi nikdy nebudu takový zastánce Evropské unie, ale když si vyzkoušíte žít mimo Evropskou unii, tak zjistíte, jako pro boha, ta byrokracie za to stojí. Jako, ano, někdy to je absolutní jako, hrozná byrokracie a papírování, ale stojí to za to, protože žít v Jihoafrické republice, to jsem si užila. Takže cestování je důležitý, v tom si rozšiřovat obzory, vidět ten svět trošku ještě z jiné perspektivy, být vděčný za to, co tady máme, jako fakt. A naše doprava je úplně, že má velký 5 minut zpoždění, nádherný. V Jihoafrické republice neexistuje doprava, žádná. Tam prostě jedete autem nebo nejedete. A pro mě samotnou je to teda téma, ale snažím se přesně jako nesoustředit tolik úplně přímo na tu svoji jako jednotlivou stopu, na každou emisi, na každý odpadek, protože nežijeme v dokonalém světě. Je mnohem důležitější třeba, aby se postavili vysokorychlostní tratě po Evropě. Třeba teď jdu na Erasmus nebo jezdím právě do Bruselu, aby existovala vysokorychlostní trať, která mimochodem už se udělalo spojení, aby se tam dalo jezdit rychleji. A snažím se právě soustředit spíš na ty systémový.
asi lítat nemůžu říct, že už nikdy nepoletím, ale minimálně se nad tím zamýšlím, jestli jako nutně potřebuju letět, jestli to nejde vymyslet jinak, jestli náhodou tam nemůžu jet autem. Třeba teď v neděli pojedu s Kubovým tatínkem autem právě na Erasmus. Takže jakože pojedeme všichni společně v jednom autě. Takže lítání se asi já osobně nezbavím úplně, snažím se minimálně nad tím zamýšlet a myslím, že to je to hlavní, se nad těma věcmi zamýšlet, jestli to má smysl, jestli jako potřebuju lítat do Bruselu 4x za měsíc jen tak, jako se tam jet podívat na výlet, nebo jestli potřebuju mít 10 párů bot, jestli potřebuju mít jako 20 topů, takže na prvním místě se zamýšlet nad těma věcmi. Mně se moc líbí vlastně, jak to řekl jeden pán, který je pro mě moc inspirativní, jmenuje se Franz Timmermans, a ten jednou řekl, že nikdy nevíme, jestli to, co uděláme, ve výsledku nebude dobrý. Jestli prostě, když nepoletím na tu dovolenou, neodpočinu si, tak pak prostě budu mít daleko víc energie na dělání dalších projektů. Takže pojďme se na tě samozřejmě zamýšlet, ale brát to v klidu a taky. Tak. Tady jedna otázka na Vicky. Otázka zní, máte ve školní jídelně i bez masa jídla každý den? A jestli bys nějak týhletý tématice. Já možná ještě doplním k té předchozí otázce, protože mně se moc líbilo, jak to Roza zmiňovala, že je to hodně o úhlu pohledu, protože když se všichni začnou zamýšlet nad těma věcma, co dělají ve svém běžném každodenním prostě životě, a začnou třeba myslet trochu jinak, trochu ekologičtější, nebo třeba začnou hledat víc rostlinnou stravu, tak se dají nějakými pomalými kroky jednoduše zařadit věci, co můžou dělat opravdu všichni, a je to opravdu jenom o nějakém nastavení, jak člověk nad těma věcma přemýšlí a jak nad tím uvažuje, jestli to třeba je lepší někomu zase dál předat, nebo jestli si to prostě nechat pro sebe a žít si v nějaké své bublině, nebo prostě se víc angažovat v těch věcech. Takže to je za mě úplně geniální. A ještě potom k té otázce o té školní jídelně, tak já tím, že třeba i hodně cestuju a snažím se navštěvovat ty projekty, což vlastně navazuje i na to cestování, protože mnohdy do těch zemí se nedá dostat jinak než letadlem, tak je to pro mě taky velký téma, ale zase si říkám, že díky tomu, že jsem se třeba dostala do Indonésie, tak jsem rozjela různé projekty, co se právě snaží vytahovat sítě z moře a potom z nich vytváří další produkty, nebo jsem začala informovat místní lidi o třeba různých problémech, co se jim tam dějou, protože oni o tom opravdu mnohdy neví. Takže si říkám, že tyhle ty věci vlastně ne, že přebijou to cestování tím letadlem, byla bych samozřejmě radši, kdyby byla nějaká udržitelnější cesta, jak se tam dostat, tak si říkám, že možná tohle to trochu nahradí ten můj čas strávený třeba právě v tom letadle a že díky tomu můžu právě inspirovat víc lidí. No a k té školní jídelně, tak jsem se dostala k tomu cestování, ale já školní jídelnu nemám, protože se učím doma. A jsem na domácím vzdělávání, protože právě tím, jak hodně cestuji, tak bych stejně byla pořád omluvená a do školy bych vlastně nechodila, ale není to tak, že prostě se válím na gauči a koukám do telefonu celý dny, tak si to mnohdy lidi představují, ale normálně se učím, prostě učím se sama nebo mám soukromý učitele a dvakrát za rok mám přezkoušení, takže tak je to s mojí školní jídelnou, ale vařím si sama nebo s rodičema a snažím se právě zakomponovat do toho co nejvíc rostlinných věcí a třeba když k nám přijde někdo na návštěvu, tak ho k tomu nějak jako inspirovat, ukázat mu, že to nemusí být jenom nějaký hnusný salát, co si prostě představí, když se řekne veganský jídlo, ale že to může být něco fakt dobrýho a ukázat těm lidem prostě nějakou možnost, nějak inspirovat, aby zkusili taky něco doma udělat. Určitě každopádně školní jídelna nebo nějaký přesvědčování k vaření víc ekologicky, určitě třeba víc rostlině, určitě něco, co by třeba na ekotým mohli zvážit jako další projekt. Určitě myslím, že velmi, velmi důležitý. Já jsem chtěla přesně říct, že my nemáme ekotým na vysoký, ale máme takovou
jmenuje se to Sustainability Working Group, kdy my se taky snažíme o jako udržitelnost na fakultě. A tady to teda konkrétně byl trošku jiný projekt a my jsme, nebo já ne, ale jeden tým založil petici, že bychom chtěli v menzách, to jsou naše vysokoškolské jídelny, právě veganské jídlo. Udělali jsme petici, podepsalo to prostě pár set lidí a máme od letošního roku veganství a vegetariánské jídla. A to třeba úplně jednoduše udělat i na vašich školách, prostě napsat mail oficiální ředitelce, ředitelovi, učitelům, někomu, sehnat podpisy od ostatních spolužáků, že to chtějí taky. A s tady těma věcmi se fakt dá hýbat a u nás na univerzitě to je dobrý příklad, že to prostě zafungovalo a že to jde. Díky. Čas se nám bohužel krátí, máme posledních asi 5 minut a proto já bych moc rád omlouvám se za všechny nepoložené otázky i pár z vás, kteří jsou ještě u videa, ale já bych to rád využil ještě pro všechny panelisty. Taková jedna otázka. Kdyby bylo něco, co si myslíte, že je nejdůležitější, jak se prostě k tomuhle problému nějak postavit, nebo co by se z té konference měli naši posluchači odnést, tak je to hodně obecné. Co by to bylo? Tak prosím, Vicky. Děkuju. Já už jsem to asi zmínila hodněkrát, ale za mě ta inspirace a to nějak vzájemně se propojovat a pomáhat si je podle mě nejdůležitější, protože samozřejmě, když nás bude hrozně moc, a to myslím, že už někdo zmínil, hrozně moc, kdo se bude snažit prostě být striktně veganský, dělat tohle, to nepoužívat žádný plasty, prostě zero waste, tak to asi nebude moc dlouho fungovat a úplně to třeba nepomůže tolik, než když nás bude víc lidí, co se budou snažit dělat třeba něco málo, ale když se nás víc spojí, tak to může mít hodně velký dopad. Takže za mě byste si neměli odnést, ale třeba se nějak zamyslet nad tím, co můžete vy udělat ve vašem každodenním životě, jak můžete vy nějak pomoct. A nemusí to být ale třeba jenom ekologie, i docela jednoduchá věc, třeba když vidíte někoho, kdo je smutný, nebo se ho třeba zeptáte, jak se ten den měl, tak i takovéhle věci můžou někomu třeba ten den zlepšit a on díky tomu bude mít motivaci dělat zase něco dobrého. Takže za mě je nejdůležitější si naslouchat a nějak se vzájemně inspirovat. Ano, změnit společenské klima. Já řeknu asi dvě věci. Jedna věc je energetika. My prostě potřebujeme celospolečensky a globálně se dostat k tomu, že nebudeme využívat fosilní zdroje, protože to je zkrátka ten jediný a hlavní zdroj oteplování planety a klimatické změny, takže to je spíš věc pro celou společnost. A co bych řekl na té osobní úrovni, tak si myslím, že paradoxně dost zajímavý by bylo do toho vtáhnout ještě téma vztahů, protože ta odcházející generace a éra lidí, jako jsou Daniel Křetínský a Tykač a lidé, kteří prostě jsou multimiliardáři a právě na té energetice bohatnou, tak máme je spojený s nějakou jako dravostí a s nějakou neústupností a že ti lidé, kteří jsou úspěšní, tak jsou teprve ti, kteří něco dokázali a v té společnosti něco znamenají, ale myslím si, že nás tahle ta doba, která je tíživá a náročná, povede k nějaký větší vzájemný péči o sebe a o nějaký hlubší pečování o vztahy, ať už v rodinách nebo v přátelstvích. A to si myslím, že je hrozně zajímavý rozměr, na který se může zaměřit úplně každý z nás. Mám poslední minutku, tak prosím, rychle ještě. Rychle. A já bych řekla mluvit o tom. Vždycky říkám, mluvte o tom. Když jste na rodinném obědě, tak zkuste to prostě vytáhnout. Já vím, že to je někdy těžké o tom mluvit. Ale prostě se nebát a nebýt jako zastrašený těma ostatníma spolužákama, jako se to třeba stalo mně v jednom období života, že jsem se bála, že se mi lidi budou smát. Tak prostě nebát se být otravnej a mluvit o tom, protože tím nejvíc podle mě přispějeme k tomu, aby ta společnost, aby to bylo normální téma, aby, že prostě přijdu do kavárny a zeptám se, jakože a proč máte o těch 15 korun dražší rostlinný mlíko, když jako ten náklad je v podstatě stejný, nebo velmi podobný, a jak to, že tamhle jako Miners a nějaký další 3 kavárny letos vyhlásili, že budou dávat rostlinný mlíka zadarmo a vy je tady máte za příplatek. Takže jako mluvit o tom, udělat to součástí úplně normální jako debaty a nebát se o tom mluvit, přestože to je nepříjemný, protože s váma úplně soucítím, ale je to potřeba. Tak, já bych asi velmi rychle podtrhl to hlavní slovo pro mě, otevřenost. A já už jsem
se snažil mluvit o tom, hlavně v tom nějakým jako profesním nebo osobním rozvoji, takže prostě jsem rád, že tady padl i ten dotaz třeba s tím designem, takže nebát se jako změnit svoji práci nebo školu, a to samý platí i o nějakých zvycích, který máme, a napojil bych to klidně krásně tady na to jídlo, který máme. Víc nějaké komfortní zóny nebo to, že jsem prostě se nějak stravoval posledních 8, 15, 20 let, tak neznamená, že bych to nemohl ze dne na den změnit a udělat to trochu jinak. Mm-hmm. Tak my asi tady souhlasíme se všema a nic nás teď momentálně nenapadá. Tak, čas na tuhletu konferenci vypršel. Každopádně teďka bude ještě půl hodina, kdy můžeme ještě to všechno nějakým způsobem shrnout, dokončit. Já bych rád uzavřel takovýma pár větama. První důležitý bod je, že v řešení klimatické krize a těch problémů, kterým čelíme, nejste sami. Vidíte, že tady je spousta dalších lidí, kteří vám můžou pomoct a inspirovat. Druhá důležitá věc je, že si musíte všichni uvědomit, že to, co děláte, je opravdu neskutečný a neuvěřitelný a je to prostě pecka a já mám z toho obrovskou radost. A i když je pravda, a to si musíme přiznat, že často ty věci, které děláme, jsou jenom fakt ta kapka v oceánu, tak tahle ale kapka je klíč k té celospolečenské změně, ke změně toho společenského klimatu, který může ovlivnit to klima planety. A naše role, jak jsem říkal už, tak je říct, že uděláme všechno, co bude v našich silách, a že to nevzdáme, dokud ten problém nevyřešíme. A my ho vyřešíme.